Mixeru. Čau, čau. Vlastně vůbec poprvý, veď tady. No, právě. Abych to nějak jako uvedl na pravou míru, tak Santiago, krom toho, že je vynikající kytarista, prohání 6 strun kytaru i klidně 12 strunou, tak je ještě skladatel a zpěvák, takže takový jako all in one, jak se říká. Tak. Žeš tady v Čechách 5 let, teď mi jenom řekni, proč vlastně jsi to nerozbalil tam u vás, proč jsi jako najednou zničil nic na území České republiky? Já nevím, tady jako v Praze to je asi kozené město, já tady mám dobře, tak... Máš se líp jak doma, jo, tady u nás v Čechách. No, teď poletím doma, protože tady je zima, tak musím utekle. Zimně to tady není žádná sláva. No, ne, žádná seranda pro mě, no. Tak jdu na pláž, odpočívat na karneval a tak se bavit, no. Co říkáš na český pivo, jen tak jako mezi náma chlapama? Nejlepší, no. Super, to no, si rozumíme. To je jasně. Jak to vlastně vypadá s tvojí kariérou? Ty jsi těsně asi před vydáním nějakého alba, jestli jsem to dobře pochopil, ano. Jak to vlastně dáváš dohromady a v jakým no, je to stádiu? No, teď mám ten nový single, to je Stupid Guy, že jsme dělali. A teď nedávno, jako to bylo už 14 dní. 14 dní zpátky. Na YouTube, tak... Teď já si myslím, že jde dobře, no. A to je single, ale kdyby jsi chtěl vydat album, nebo máš nějaký album, který bys... No, můj nový album teď připravím s novou kapelou, tak já je skladám pořád něco nového a bude asi za 3 měsíce maximálně. Jo, a pak normálně v České republice by si chtěl jezdit s kapelou tour, po festivalech, kluby, všechno tak, jak má být. V jakém jazyce nejradši zpíváš? Já v portugalštině, španělštině, anglicky. Tak... Jenom takhle 3 jazyky, nic. No. Žádná čínština, ne. Čeština, ještě, nic. Ještě ne, čeština možná někdy, no. Tak já nemluvím tak dobře česky, že já, abych zpíval v češtině, tak asi ne. Ty jsi říkal vlastně o tom novém singlu, který se pustil za malý okamžik. Co vlastně vystihuje, co má popisovat? Asi každý chlap, jako my, no, víme, že občas jsme trošku stupid guy, že máme hook a tak a... Ty bys si chtěl poukázat na to, jak my jsme blbí, jo? Jako ne, jako my kluci. Ale se stává, že jo. Že mám přičap, no. A jsou spoustu hooky tam, tak... To občas zamilujeme do někoho jiného, tak a potom litujeme, že jsme tohle dělali, tak. V zásadě furt jsme chytří, jenom občas jsme holky, to musíte pochopit, no, blbý, je... no, co se dá dělat. No. Občas nám to ujede a zrovna, když nám to ujede, přesně tak tady tak, kolega no. O to musí zaspívat písničku, no. Hele, podíváme se na ní, tady to máte. Every day, every night, I remember what I did. No longer wanna fight, and I realize what I need. Baby, I was wrong when I left you behind. Just to listen to this song, I'll tell you what I have in mind. Baby, I just want you, I just need you, I miss you like crazy every day. Baby, I wanna hug you, I wanna kiss you. Please listen to what I say. If one day I'll hurt you, I won't meet you. Just pretend that you were blind. Surely I'll embrace you, if you forgive me. Sometimes I'm a stupid guy. Every day, every night, I remember what I did. No longer wanna fight, and I realize what I need. Baby, I was wrong when I left you behind. Just to listen to the song, I'll tell you what I have in mind. Yeah, baby, I just want you, I just need you, I miss you like you're crazy every day. Baby, I wanna hug you, I wanna kiss you. Just listen to what I say. If one day I'll hurt you, I won't meet you. Just pretend that you were blind. Surely I will praise you, if you forgive me. Sometimes I'm a stupid guy.
Sometimes I'm a stupid guy. Tak, to byl Santiago, já doufám, nebo si spíš myslím, že všem holkám se ulevilo, jak krásně si jakoby dodal, že umíme být i ty blbci, jo? No, no občas, tak, jo. Jako říkám, občas. Já jsem v tom klipu viděl Katku Sokolovou. No. Je třeba, jak jste se seznámili? Já jsem měl koncert v Rize. Aha. Ona byla česká míst, to pět let zpátky. Uh-huh. Tak tam se seznámila, ona a můj kamarádka už dlouho, no. Jasně, to se pak dali dva dohromady, ani člověk o tom neví. A je třeba nějaká osoba tady z České republiky, kterou by si chtěl implementovat do svého budoucího videoklipu? Popřípadě no, kdo? Ještě nevím, můžu asi zpívat duety s Karel Gottem například. S Karel Gottem, jo takhle. Proč takže misky už se zhodbil, teď je na řadě Karel Gott. Asi tak, no. A třeba nějaká česká kapela tě baví, když se podíváš, nebo třeba jenom zpěvák? Si Dan Barta. Dan Barta. A zahraniční tam u vás v Brazílii? A tam se spousta asi tačí lidi taky znáte Gustavo Lima, že no, zpívá Čečere Čeče, nebo Michel Telo, na Isu Čupégu. No známe spíš jako Čečere Čeče. No tak. Morše, no, spíš to vnímám. No hele, nebo Isu Čupégu, že? Isu Čupégu, taky. A jak bys to chtěl vlastně, jak bys si vlastně představoval svoji ideální cestu kariéry tady u nás v České republice? No asi tak, jak jde teď. Jako, já si myslím, že všechno funguje dobře. Všechno to jde. Já jsem spokojený, já jsem šťastný tady a jdu dál. A jak to vypadá s tím koncertováním? Když teďko nám odjíždíš pryč za rodiče, tak když se vrátíš, po případě, já jestli už máš nějaký koncert? 13. března a pak už začnu nějaký tour a budu koncertovat pro celý České republiky. Takže máš i nějaký webovky, který klidně můžeš říct? santiagoferreira.com. Ještě to klidně zpomal, protože... santiagoferreira.com. Já doufám, že jste to panenky stihli zapsat. Tak vidíte, no, dobrý. Hele, já myslím, že veškeré informace máme. Já se na tebe budu těšit třeba za pár měsíců, kdy už budeš mít za sebou pár koncertů a třeba i nové album, který bychom tady rádi viděli. Určitě, já taky. Dobrý, měj se hezky. Taky. Ať to šlape a hraje. A. Tak a my si dáme další SMSku. Tentokrát od Terky. Terka nám napsala, ahoj očko, zahrajte prosím Lego House od Eda Sheerana, mimochodem velká hvězda minulých Brit Awards, od té doby jsem toho moc o něm neslyšel, tak uvidíme, jak mu to půjde na tomto ročníku, který se koná 20. února, to jsem jenom tak odbočil, konec závorky, pokračujem dál, jsem na lyžáku a ležím v pokoji s teplotou, díky Terka, tak ať to rychle vyležíš, třeba ti Ed v tom pomůže, tady je. Up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. And it's dark in a cold December, but I got you to keep me warm. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging on. Now I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm gonna paint you by numbers and color you in. If things go right, we can frame it and put you on a wall. And it's so hard to say it, but I've been it before. Now I'll surrender up my heart and swap it for yours. I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of
out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. Don't hold me down. I think the braces are breaking, and it's more than I can take. And it's dark in the cold December, but I got you to give me room. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging on now. I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you get down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you get down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I will love you better now. V dnešním úterním mixéru na očku, jak se říká, krása střídá nádheru. Mám tady Meta Parduse, další živý host při dnešním úterním mixéru. Jenom naznač divákům, na co se můžou za malý okamžik těšit. Tak proběhne určitě premiéra mýho novýho klipu Valentínskýho a tak dál. A tak dál. Tak vidíte, na klip si počkejte, taky pohovoříme o tom, jak vypadá jeho kariéra. Pustíme si další zprávy, tedy další písničky z vašich zpráv, které nám posíláte. A nezapomeňte volat, anebo psát na náš facebookový profil mixéru. Jak jsem sliboval, dnešní host je tady stále s náma v mixéru, pak ho můžete očekávat i na chatu, takže už teď si připravujte otázky, ale na některé z nich milé rád odpoví tady u nás ve studiu naživo. Tak určitě tě znají fanoušci a celá tvé základna jako tanečníka, ale i jako zpěváka, protože 9 let si hrál na klavír, věnuješ se tomu docela hodně. A teď teda přichází jeden z dalších tvých singlů, který si udělal. No, pojďme si něco říct, něco málo o tvý hudební kariéře. Jestli dáváš tomu přednost před tím tancem, co po případě by si v tom chtěl dokázat? Tak já jsem měl úplně tak nějak napůl od malička vlastně, že můj táta je hudebník a máme vlastně tanečnice a tak mě vedli mě vlastně k tomu k obojímu. To je hezký vlastně, jak máš ten základ takové, no. Jako, že jsi jako buď seš víc máma, nebo seš víc táta. Právě. Já jsem to vždycky tak jako měl napůl, ale v tom tancování v jednu chvíli jako by jsem měl tak nějak navrch, takže jsem začal víc tancovat, vlastně ještě k tomu, že kluci mutujou v nějakém věku, takže tam to zpívání šlo trošku stranou. Mm-hmm. A pak jsem se k tomu vrátil, začal jsem na něčem pracovat, a pak vlastně proběhla Superstar, kde jsem vlastně chtěl jenom trošku zviditelnit tu práci, která za mnou byla. Mm-hmm. A tam mimochodem si byl vyhlášen za nejkrásnějšího účinkujícího celé této talentové soutěže v roce 2011. Poslední vlastně teď je nová, že ono. Já se tím musím taky jako prohlídnout, abych věděl, jaký ten vzor, jako, kam to putuje. No, a pak vlastně jsem začal pracovat vlastně po té Superstar na něčem vlastním, neměl jsem vlastně jakoby žádný úplně daný jakoby časový nějaký datum, kdy to musím udělat, takže vlastně na tom pracuju nějak pomalu, ale teď vlastně v dubnu bych chtěl vydat tu desku první, takže tak k tomu tak nějak spěju, no. A z té desky je vlastně i dnešní píseň, kterou přesně tam tak, přesně tak, já jsem vlastně už nějak, tady tu písničku jsem třeba natočil už před 2 rokama teda, ale vlastně teď je takzvaně šuplíkovka, jak se říká. Taková, jakoby, že jsem si teď prostě přišel čas na to natočit před tím Valentínem, protože vlastně vytahuju ty starý songy, které na té desce vlastně budou, a natáčím tím klipy, plus nějaký nový natáčím, aby to v tom dubnu bylo kompletní. Jo. Tak to ukážeme faninkám, ne? Určitě, můžeme. Odsukrujeme to. Jdeme na to. Met Pardus. I can feel you in my blood,
and may forever you have a place in my life. And I won't pretend and I won't lie, you're so flying through my heart and through my mind, and I'm dying when you're not close to me. There's nothing like you used to know, there's nothing the same, it was time to go. Just act like someone who I really am, but today I got something to say. On Valentine's Day, and I will pretend that I'm already okay, and I will pretend that I'm already alright, and I will pretend that I'm already okay. So every Valentine's Day. Happening inside of me, nobody, just you. Full of memories, thinking, waiting, try and forget at a night when the lights of the car start lighting up my room. I light it up my room. As long as it's night, as long as my life is, I'll never forget. I'll be waiting, waiting for you. Pardus a jeho premiéra klipu s takovou valentýnskou tématikou. Docela trefný si myslím. Máš ještě jakoby další písničky, které se vážou k určitým situacím, jako třeba vánoční, velikonoční, prázdninová, na vysvědčení jednu písničku? Nemám. Já jako teď možná plánuji nějakou vánoční na Vánoce, jakoby už jsem jí dodepsal tyhle Vánoce, ale jakoby po ještě 3 minut, takže už se trošku nestilo. No myslím, že jsem tak jako tematicky na tom CDčku, když vyjde 12 tracků, tak podle čeho? Jsou tam, já se právě chci udělat jako dvoj CDčko a jedno vlastně bude, protože já mám určitý takový trošku styl, něco úplně tanečního, něco takového poprokovýho a českýho a nejde to moc dohromady, tak právě jsem se rozhodl, že bych udělal takový dvoj CDčko, jedno by vlastně bylo jenom taneční část a jedno by bylo poprok, český balady a takovýhle věci a vlastně, protože člověk vždycky má, já nevím, chuť prostě poslouchat něco jiného, že jo, a kdyby tam prostě byly taneční věci a český balady, tak by to prostě nešlo k sobě, takže si myslím, že to bylo nejlepší volba. Obě dvě a budu si přepínat. Dobrý, tak jo, já myslím, že ty základní otázky jsi zodpověděl, ale samozřejmě nabízí se zde dalších 1001 otázka. Ty už teď můžete směřovat skrz náš facebookový profil Mixéru do chatu, kam tě asi odkáže, to bude sem k našemu počítači za malý okamžik a mezi tím tam hodíme nějakou písničku. Já tady mám písničku od Míši, která nám napsala. Ahoj, chtěla bych nechat zahrát písničku Pádové otázky od kapely UDG pro moji babču a sestřenku, aby nám zpříjemnila rodinné setkání u vínka. Děkuju, Míša.
Tak babčo a sestřenko, doufám, že jste ready a víno taky, protože tady máte UDG a jejich pádové otázky. Jako další volající se k nám do úterního mixéru dovolal Tomáš. Nazdar, Tome. Čau. Jak to šlape? Jo, docela dobrý. Tomáši. Jsi na horách. Seš na horách, to je super, člověče. A seš takový ten vášnivý lyžař, anebo skákací snowboardák? No, skákací snowboardák. A co dáváš za triky? No, to ještě moc nedávám. Snažím se nějak skákat. Nedáváš double flip do smrčku? Nebo podobný triky? Ještě ne. Ale to ti ani nepřeju, to jsem vyzkoušel jednou a už to nedělám. Dobrý, tak hele, pozdravuji ostatní snowboardiáky a samozřejmě k tomu pozdravu připojíme nějaký videoklip s písní. Tak co to bude za písničku? Myslíš Troublemaker. OK, a pro koho to bude? Pro Verču, pro Honzu, kteří tady jsou na horách a pro všechny kámoše. Dobrý, a taky pro roubaře a záchranou horskou službu. Aha. Tak zatím, snowboardiákům zdar. Čus. Čau. You ain't nothing but a troublemaker, girl. You had me hooked again from the minute you sat down. The way you bite your lip got my head spinning around. After a drink or two, I was putty in your hands. I don't know if I had the strength to stay. Your middle name. Oh, I know you're no good, but you're stuck in my brain, and I wanna know. Silhouette every time I close my eyes. There must be poison in those.
change, but you know just how to work that back and make me forget my name. What the hell you do, I won't remember. I'll be gone until November, and you'll show up again next summer, yeah. Typical middle name is Prada. Picture like a glove, girl, I'm sick of the drama. You're a troublemaker, but damn, girl, it's like I love the trouble, and I can't even explain why. Why does it feel so good, but hurt so bad? Matt Pardo stále tady u nás ve studiu na chatu, vy mu můžete psát, to už víte. Tak jak to tam odsejpá, máš tam nějakou takovou nejčastější otázku? No lidi se mě ptají hodně často, kde budu mít nějaký koncert, jakoby poblíž jejich bydliště, a tak určitě odpovídám asi tím stylem, že... Píšeš, kde budeš mít koncert? Píšu, kde budu mít koncert, vlastně jakoby tím způsobem, že budu mít vlastně to turné k té desce, takže tam by to mělo být potom po víc městech, takže tam určitě můžu přijít. Většinou taková zásadní a rozsekávací otázka je, jestli seš na straně Justina Biebera anebo One Direction. To jsem tady měl minule, naposledy, no, hodně často. A já nemůžu říct, jako já mám rád obě tady ty strany, protože mám jakoby, poslouchám to, občas jsem tam. Občas seš tam, jo? Občas ne, občas jsem tam. A Justin Bieber je jakoby pro mě takový vzor, protože je jakoby mladý, tancuje super, zpívá super, má dobrý jakoby koncerty a dobře se na to kouká, no. Uh-huh. Tak jo, a ještě se to dobře poslouchá občas, veď. Jo. Dobrý, já tě nebudu rušit, děkuju. Ani přerušovat, pokračuj dál na našem chatu. A teď si dáme další písničku. Petr nám tady vydiktoval. Ahoj všem do očka, zahrajte prosím píseň ze spolupráce Labyrinth a Emily Sandé pro moji nejkrásnější slečnu Anetku. Díky, Petr. Anetko, máš to od Petra, tady. You tell all the boys no, makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried it. You've built your wall so high that no one could climb it. But I'm gonna try, would you let see beneath your beautiful, would you let me see beneath your puppet? Take it off now, girl, take it off now, girl. I wanna see inside, would you let me see beneath your beautiful tonight? I heard a boy say
take it off now, girl. Cause I wanna see inside what you let me see beneath your beautiful tonight. Oh, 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 tonight. See beneath your beautiful. Oh, tonight. We ain't perfect, we ain't perfect. No. Would you let me see beneath your beautiful. Tak nakonec se nám dovolal i muž, který vizuálně připomíná Breda Pitta a jmenuje se Tomáš. Ahoj, Tome! Tomáši? Haló? Nazdar, Tome, jak se máš? Dobře se mám. Prej, hele, vypadáš jako Brad Pitt, co je na tom pravdy? No... Je to celý pravdivý, viď? Jo, je. Tak to je skvělý. Kolik máš tetování? Ani jedno. No tak to seš hotovej von před 15 lety, tak to ti držím palec, ať vybereš tu správnou. Máš třeba představu o tom, jakou bys si chtěl manželku? Ani ne. Ani nechtěl, nebo ani nemáš tu představu? Ani nemám tu představu. Jo, ani představu, ani bys si vlastně nechtěl, to je jasný. Hele, ale co můžeš chtít je písnička a teď tady máš prostor, vybal na mě, kterou máš ze všeho nejradši. Tu Vegas Girl od Conora Maynarda. Jasný. A komu to bude? Mýmu bráchovi. Jo, to je Brad Pitt, viď? Ne, není. To je zvláštní. Tak jo, tak posíláme bráchovi. Jak se jmenuje bráška? Matouš. Matoušovi. Kolik mu je? 6. 6. A už chodí? Jo, chodí. A tancuje? Ne, nejtancuje. Tak jo, tak ať aspoň chodí na tu písničku, jo? Jo. Já ti pouštím a ty tancuj zatím. Čau, Tome. Čau. Čau. Whoa, sorry, I didn't even see you. No, it's totally cool, don't worry about it. So, what's your name? My name's Laura. What's your name? It's a pleasure to meet you, Laura. I'm Connor. Nice to meet you, Connor. I didn't mean to bash into your shoulder just then. Maybe if, okay, if you give me your number, I mean, I know some good massage techniques. I don't know about my number just yet. Okay, okay. How about a picture? Maybe one picture, just one. One, just okay. We're gonna make sure you smile. Amazing. That there, let me break it up. All the pressure that you got, let me take it off. I swear, we're gonna make it out. Put your hands in the air, don't stop. I'll knock you down like you carry. We're glitching in like Rihanna. You come on, my one queen. Be unthinkable, Alicia. We can go so far if she let go. And I ain't gonna leave without her. This is for the girl that can get down low. The whole club wanna see you go. Underneath the covers, intoxicated, you're like a drug girl. Grab a glass, wanna run tequila. I'll knock you down like you're Carrie. We'll get you in like Rihanna. You come on the world clean, be unthinkable, Alicia. You can go so far if she let go, and I ain't gonna leave without her. Girl. If
Mezitím, co dnešní host Matt Pardus tady odpovídá na vaše dotazy na chatu, tak si dáme první dnešní duel při úterním mixéru. A já se ptám, chcete, abychom za chvíli zahráli Kristýnu? A nebo Demi Lovato. Už teď můžete dát hlas své oblíbenkyni na našem facebookovém profilu Mixéru a za chvíli to rozlouskneme.